Milo, nemáš co být? Ale ten těžký, Začínáme nějak krát, nebo co?
Otoč! Tady, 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 tady
Hezký brankář! Pěkně, Pavel. Tam! Ty vole! Dobře, půjdu! Jo. No, to jest tam. A to jest dokumentowane. Pozor, nábeh bude, nábeh. Thank you.
Měli by hned na začátku hroznou šanci. Jak asi 8 minut. Tím už je přišel, že asi prohne. Kluci, pojďte nahoru trochu. Pojďte nahoru, kluci, jdeme spolu. Pojďte nahoru trochu, pojďte rád, kluci. Chápu, že vám se nechce, ale pojďte rád. Nepřišel, tak asi prohne. Pojď nahoru, Denise.
Denis, trochu daj. Denis. Já vím, ale bylo je. Thank you.
jo, hezký! Do vysokýho! Thank you.
Bude sám, vole. Nehrstuju, jo, počkej. Juri, rajní tady, jo, do centra. Potřebuješ se ještě ten krom útoku, jo? Ano. No, máme kusá. Je to naša pájo. Lajna. Dane lajna, jo. Díky, pojď. Pojď, Sám, Vicky. Tady za sebou. Lukáši! Občerstvení! Pojďte tady, kluci! Když se nechci napít. Kluci, voru! Pivé babě mumají. Dobře, kluci, dobře. Yeah.
Pojďte sem. Kam se dísá, tak budem toho. Pod do toku, pod do toku. Juri, Juri, pod do toku. Děkuju, Kani. A může to ještě patit. Thank you.
Tady to mám. Ten golman. Ten golman není golman, ten je pošťák. Offside! Halej! On není! Ale je, vole! Tohle není vůbec, je 4 metry zadu, tohle to ráč. No. Tam byl nějak vyšitej, co bych nejš. Kdyby to kopne, tak jo, ale když to kopne po druhý, tak ne. Ale to určitě nemluvíte, ten náš tady je zkušel tam. Není tam velmi, ale je to nevím. Nevím, co viděl. Hrajem, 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 kusy, hrajem! Hrajem dlouho! Dobrý dotočí, ale dotočí, hráč, který byl offside. Nekecej ty vole, jdi si sednou. Tady už dovolat matilku, tady bude. Jděte do toho! To nebyl offside, to byli oba dva. Peci. Přesně. Jurka, pojď na střed. No, máš tady to tady. Tři. No. Ten je pořád. Offside! Thank you.
Ale jak poběží, jo. Se dívej. Jděte proti! Kurva Jurka! Není to ten... Ale není to ten zraněnej! Není to ten raněnej, ty vole, co tam běžel teď. Janio, manco in vita poteva essere poliziotto questo qua. Ciao, dai. Forse con me con se non... Ještě máš ty dobrý kolena, ty vole, no, to mě z toho mačetu zaujal ten realizační tým, jak si četl, jestli jsem, vole, mladý, novou bojku, asi si dlouhnou k ní dobrou krenky, už to dělat, vole, jebať pachatě opovat, vole, měkej znak, tvrdý znak na znak. Nahoru! Druhá žlutá rozdár, vole! Tam dá lokte! To je karta, ty vole! Pane rozhodčí, když je to loktem, je to ty vole, co to tam máte za vandaly? Druhá žlutá rozdár! No ne, protože on ví, že už jednu má, že jo? Pojďte spoje, dáme góla, kusí, pojďte! Tak on taky na to pojďte, ne, roprte vám dát žlutou! Jsi dobrý vandal, ty vole! To je na číslo, vole! To je na číslo! Tamhle se svíš, jak to, ty vole. Dobře, Jony, dobře. Jony, pojď, jedem, ještě pět minut. Pojďka, Karle, to byla. Pojďte spoje, kluci, dáme si balón, pojďte kluci, rychle od nohy. Pomalu na něj bude klička. Klička bude. Klika. We'll be right back.
To musí být u něj, ale nej, ty vole. A já ho nechám na 10 metrů, vole, to už si potom neudělá co chce. Ještě si tam povolím ukaj. Gianio, come stai? Ho capito, te levo. No, te levo, faccio giocare a quell'altro. Poi te cuzzi fino, forte reme, poggio la reme. Zero, il cazzo te lascio un capo a fa, scusa. Bezragni. Ha fatto fa male. Dai. Metto Yuri a centrocampo e sposto quell'altro davanti. Jsi tam sám, počkej. To je právě ono, blbě, a teď oni jdou. Tělo, tělo! Pojď. Chce! Druhá! Tady! Pojď, Jirko, nase! Dobrý balón! Pojď, skuzo, nemá to! Hezký ročky! No, ale rychle. Šel doprava. A on se zvykne, teda nahoru, teda polotou, tak ty nikdy na živo neprojede nic, co se beru všichni kuče. Já nevím, jaký mám to třeba přebude. Nemám jak tady myslel trochu na úpol, jak je dobré. Že on má dobrý dribbling, to víme, že on má zlý dribbling, to víme. Tady je to zlý dribbling, to víme. To už by byl slyšel. Jo, že? Co byli si tím na kupo? To je on. A je z něj generální opět. Generální ředitel. Někdo by to měl radši přiznat. Hezký Serži. Thank you.
Pojď Alex!
Přeruš to! Dobře, Peco! Tam! A byl! Ten dáč stojí u tý sedmičky, ale tu hladací, tu hladící nílej den. No, ráj, ráj, dobře, dobře. Musí sledujte to, to fakt nejsou obsahy tohle. Sám! Pojďte, kluci, pojďte! Ráda! No! Kluci, můžete jít venku, my máte. Alex, pojď na půli. Alex. Není, vole. Dobře, pajás. Do brány! Přeruš to tam! Ale to nemusí ležet! Nevoláte kravovi, nevím. Ty to víš, ty vole. Jsi vole 100 metrů od toho a vím to, že to nebylo. Sám! Bogy s ním! Hrajete kluci boku. Tady! Pojď bomber sám! Kluci, hrajte dlouhý balony, ne do nohy takhle! Alex! Tady jste úplně sám. Alex! Kluci! Sám jdeš, ženy! Furobel! Musí jít tvrdě, ale... Ne, takhle. Saša, Serži! Ne,
Halo, jde. Alex. Ale ne, Alex, kdyby jsi běžel, tak to bylo dobrý, to bylo dobrý. To ne, to Olek má to odběžené, jo. Vidím, Pájo, drž to. Hezký bogey, pojď. Sám? Ne, ne, já vím, že ne. Alex, počáře, počáře. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Zavři to tam. A zadní tyč. No. Hezký ročky. Pojď Alex, pojď Alex! Bomber, bomber! Dej to na druhou, Alex běž, Alex běž! Říkám, ale se už každá tady volu. Ale to už... Hezký! Ne, co zkušeno? Tu máš hodřený papír. Matěj s ním, stáje si lidé. Tady si lidé za sebou. Nechoď pryč. Já si ti hezký krása, krása, krása. Nebo tam. Ty vole, kluci, kurva, to není možný tohleto. Vole, tu sedmičku musíš mít na tělo. Jde to ušet, kluci. Ten si dělá, co chce. Ne, někde, vole, v stopu, vole, když nestačí brát. Ostaj. To, ale říkám, musí je brát při přebírání balonu, a ne potom, když dostane balon a hodí si ho dopřed. To už si z něj udělá hudíčka. A já nech to ležet! Hrajou, to je nechte. Ale
Dejte si náběhy. Vysvětluj mu to a hraj, ale oni hrajou taky tvrdě. Hrajeme v klidu. Máte tady tabuli na střídání? No, tady. Jo, ty vole, elektronika, ty vole. No, tak to chcete střídat. Prosím tě. Jestli znáte čísla, tak mi to stačí. 54 jde do hřiště. No. A kdo je ze hřiště? 54. Ne, 54 do hřiště. Sáby. Ty vole, kolik vás je? Těžká váha, vole. To je celá Ukrajina, ne? Ne, tady máme 6. Fabi, koho budeš střídat? Fabio? Jo, to je trenér, si jde zahrát. Jo, jo. A my je kapelný. Koho bude střídat? Musím jít zeptat. To je víc. Hezky, dobrý, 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 dobr
Hezky to čteš, pravo, zrovna skýže! Lajna, je tam lajna! Ne, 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 obsaď si hráče! Přidáme Denis. Nevíme koho. Tak pětku, jestli to můžu poprosit. Dobrý. Počkej ještě chvilku. On se na rozpíčování. Tolik by zase nevydržel. On se na rozpíčování musí se jít takovou odechnout. Já si myslím, že by tolik nevydržel. Kolik je dokonce? Padne ještě 63. To je hodný kluk, nevrátil. Pětku Denise. Jo, jo. Už to víme. Kačko, si záběru. Hezky, Sergi. Deli, jdi na tebe, jo. Bony, Bogi. Já si jdi na tebe, Denis, OK. Romildo! Ty poslední přirávky. Ze záběru, patrně. No, sorry, kluci. No, já jsem takový zrovna, že lidi hovno. Ale režisér, aby se hovno. Ne, to mě na YouTube, kluci. Kamera. Vteřiny slávy, jo. Jo, jo. Ještě by to nevydrželo. Jak budeme venku, jak střídáme. 15 minut vydržíme. Ty veďka to nekoumlo do 90. Fáby, nemůžu teďka. 15 minut vydržíme. 20 minut. Ne, má štěstí, my dva ženom steroidy, ono se tady nechče. To už tam měl být. Pojďte, kluci, pojďte, ať je rozhodlo, pojďte. Přidáme. Přidáme. Halo. Přidáme. Připravený ten hráč. Ne, musí být tady. Pojď, Fabi, podělej tři kroky. Tady. Ne, jedno, hele, buď rád, že ho tam pustěj to. Tady, pět dolů, 54 nahoru. Dobrý. Spokojený. Ne, já se nezvrátím. Aby, pojď. Ale já bych se nemusel volat sáš. Ne, to už 55. Ale já bych se nemusel volat sanitku. Kopni mu to tam. Tady pojď s ním, Tady Matěj, tady za sebou, tam to se vypadne. Je málo. Ať pojď. Pojďte Fabio. Nevadí Alexi, pojď. Hezký Sergi, pojď. No, pracování v Brazílii. Hraj, Jurka!
Hezkej, můj! Jdeme, lopeme! Jure! Ty vole, takovou branku nemáme tady. Náběh si pěkně, no. Ty vole, mají ty náběhy. Jdeme už to! Tady, tady půjde, tady! Bogi, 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 druhá! Tady jo! Taky jo. Ještě jeden. Ještě jeden. Budeme hrát posty, ty vole. No! No! Zaplať pánu! Dobrý, a jdeme do nich! Vyrovnáme! Otočte se a hrajte. Pomalu na něj. Dobře. Jde ti tam? Není tam bez. Kabel, ty vole! Tam máš hráče! Desítka tam byla. Ta desítka byla za ním. Tak, kde bez? Ten pomezí, ten je slepý, má brýle, vole, nebo co ty vole. Offside! Ale kde se rozsvičuje, už tam jdeš, pojď. Co, to je faul pro ně, jo, hoši. Ale vysiluj se tam u té brány, pojď se. Bude potřebovat na place ty kluky. Tady Matěj, tady za sebou. Toho si hlídej. Tady dobrý. Ačku, tělo, tělo! Balon, balon! Dobrý, ten je tak rychlej, že neví, kde má balon. Je to dlouhý.
Čapat! Já si myslím, že to byl obsah. Já beru i s tím balonem, tyhle. Zápni mu tam! Udhotláč, dobře. Druhá! Oh, Kucik, zeskejc. Pomalu na něj. Nepospíchej na něj. Proti němu jděte! To tu jící ke drube. Hezký vrátka! Nečepájo! Nečepájo! Vole, co to dáváte? Podržte ten balón! Hoďi do něj! No to zase mu udělá tučku. To je ono, Halky! No, takhle se to hraje! Tam skáče! Tady vedle ještě! Láďa! Radek tam je! Dajte do sebe! Jdi. Bogi, pojď. Ondro. Bobra. Bobra, vole. Ještě spolup, pán. Teď si doražil. No. Dovej!
Vyhrál to. Červený. To teď červený. Přiznej se! Přiznej se! Přizná, ne? Ty vole, krásný. Mám dále. Kolikrátá je byl to? Jdeme na to, ne? Ale, ne. Teďka uvidíš, vole, teďka si konečně rozesmíju, vole. Já jsem varonosič, já nejsem fotbalista, já to mám rád ten sport. Já to mám jenom rád. My taky. Jo, takže já hrát fotbal neumím, ale prostě vždycky za zásluhu si můžu občas také proběhnout, no. Dobře, Jíčku. Ale prosím tě, bude to dobit kafe do hřiště já. A prýsledek, kolik má já 9. A kolik má bomber? A 7 dolů. Doufám, že tě neodvolej. Oni ještě teď myslí, že ne, asi říkám. Ne, asi si nezahraje. Babi! Stříháme, jo? Nyní to vydodáme bomber. Ještě. Jo, stříháme, stříháme. Střídání. Bomber. 7 dolů. A 9 nahoru, jo. Hodně nedávej. No. To mě musí jít do trefit. Tak se před tou brankou nemotej. Pojď, teď hrajou poslý, pojď. Vyrovnáme. Vyrovnáme, jedem. Jaký fotbalisti taky? Ale s míčem jsem úplně. Hoď, mám, mám. Tohle kdyby udělal hráč, tak mu hrozně vynadá. Druhá. Já. No, tady křídlo. To je ono. Pojďte kluci ještě. Jo, máme ještě. Pojďte, mačkáme je. No, krbek. Ty vole, krbek. Za sebou, Matěj, za sebou, furt sím tady. Tady, lajna. Záda! Skočí to. Ruka! Musí se ti záda. Zakop! Zakopnutej balon, pane rozhodčí. My jsme v tlaku a on to zakopne.
Počkej, až tam dojdou, počkej ještě. Bečku, pojďte tam na hlavu, pojď. Jděte na desítku. No za míru není. Doražou. Dobře. No, blbě. To je zpracovat. A já se vám máte. Pojď. Tady Radku. Jako vystřeli. Tam! Vysadil ty milu, ty mu. Tam nešel. Tam, pojď. Nevíte říct, jo. Teď přihrává, už to je to. No. Tady, druhá! Tady Jiček, Pavel, vole. Ale má, tady má úplně volný. Pojď mu! No. Ještě, neví. Tady jsem jí, půl za sebou. Dobře, dobře, Algy. No. A jdete dva k jednomu, hej. Bacha, jo. Pojď tam na hlavu, pojď, Halky, pojď tam. A je tady Dandin. To jsi se do toho moc opřel zase. Thank you.
Ježišmarja. Mě zatím. Dobře, paci. Vyjdu, vypec. No, přední útečníka nevídejte. Aja. Dobře. Výborně. A máš to. Šápni. Dobře, dobře, Pájo, dobře jsi tam byl. Co se bylo? On byl, tam byl. Ještě Lajna! Lajna! Nebu to! Háša! To je faul, ty vole, blázni. Ale ty Háša, ty mu to. No, kdyby mu to dal. Pomalu. Lajna! Dobře. Jeden tam je tam lepší. Prilaci! Proti jdeme, proti! Uplyme nosa, jdeme ven! Martine, koukni to dlouhý! Dlouhý! Nahoru. Máme. Jděte dopředu, dlouhý, jak to hodí. No. Matky, pojď Mati. Pojďte kluci, pojďte zpátky, pojď Jacku. Pojď to zkusit. Tady. Už jí do něj.
Pomalu, pomalu na něj. Chce ještě to zkusit. Z toho vsajdu, až to pěnou. Spíš si myslel. Pojď ven, pojď ven. Pomkneme se. Ne, ne. Ty vole, žlutá karta. To povídá. A jdete na desítku. Tohle to nemůžete pouštět po tom tohleto video, když to uvidí ten trenér, jak je nemožný. Ale se stále trenér. Ty vole, bys to nechal. On je za ním. A byl ještě nejvo. A byl ještě říkat. Pojďte zpátky, pojď Matěj. Pojď zpátky, pojď zpátky, pojď. Matěj. Šápi. Máš to, až to mrzí, přesně přijde. Dobře, dobře, dobře. Sídlo. Dobrý, dobrý je to. Oh. Ty vole. Jo, dobře to udělám. Jdem mu balon. Musíš pískat, to je jasný. Ty moc nenastavil teda. Jo, a jsme to nestačili zaklinovat. Dobrý kluci, dobrý. Porazili, ale jste porazili Šachtěr Doněc. Ale on vůbec nedělá, Teďka jede na pravo. Stačí, že jde do tej, jde to vrát zabraná. A on jde tam kilometru do vůbec. Tak to prostě nevrát se.